Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na již tradiční akci rozsvěcení vánočního stromu tady v Uherčicích. Je to akce předvánočního času, všichni se těšíme, všichni se chystáme, ve škole blázníme. Vy nakupujete a scháníte dárečky, pomáháte Ježíškovi s nápady a se zařizováním. A aby jsme tenhle ten vánoční čas, předvánoční čas si trošku zpříjemnili, tak i děti z mateřské a základní školy si pro vás připravili krásné vystoupení. Několik vánočních písniček a kolet a samozřejmě tradiční jarmark. Pod stromem je tady někde připravená, je tady nám někde potom blíž ke stromu, charitativní sbírka, kterou odešleme jako každý rok na konto adventních koncertů a vždycky potom na našich webových stránkách si můžete přečíst, jakou částku jsme vybrali a jakou jsme tam odeslali. Samozřejmě ještě hned potom rozsvítíme po našich proslovech s panem starostou, rozsvítíme ten onen slavný vánoční strom a tím spustíme tady to předvánoční těšení se na dárečky a na ten krásný vánoční čas. Takže přeji vám příjemnou zábavu, přeji vám, abyste si to tady užili, ochutnali vánoční punč, vánoční cukrovy, které už je tady připravené a abyste si to tady prostě vychutnali doplna. Příjemnou zábavu. Dobrý večer vám všem. Dovolte i mě, abych vás přivítal na letošním rozsvícení vánočního stromku, který pro nás již tradičně připravuje mateřská škola, základní škola Uherčice. Letos, tak jako každý rok, je tam připravena pro vás vánoční jarmark s krásnými dárky. Ochutnal jsem punč, ten je taky výborný, takže doporučuji. My jsme nechali vyrobit ještě další hrničky, takže kdo budete mít zájem na dárek pro své blízké a příbuzné, tak můžete se tam vybrat potom z nových barev. Jinak teda, abych vám chtěl popřát, abyste si užili svátky klidné a v pohodě v rodinném kruhu s přáteli, aby to bylo bez stresu. Takže rozsvítíme strom, nesmím zapomenout, takže poprosím děti zase tradičně, aby zavolali Ježíško rozsvít. Volejte. Ježíško Yes.
Stojí kostelíček na vysoké hoře a v tom kostelíčku na morové dveře po trojíčku pozlatým, pod koláči rohatým, po trojíčku pozlatým, pod koláči rohatým. Kateřinu sluší se skovat pod peřinu a pak na svatého Mikuláše tuť je zima celá naše. Zabíjej vepře a svině, ať se klobáse krajíme. Tancovali rejnová, až jim šlo
Thank you.
kdo ztratil v lese basu. Pane prodavač, záček a prsač, dáte mi ho, když se mi tak líbí, za peníze krybí. A zlatoušky na stěnu tomu, kdo se postí. Času máme horu. Vánoce mám nejradši, to jsou pěkné svátky. Táta má čas na vláčky, máma na pohádky. Společně teď jídáme a pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Půjdeme spolu na výlet, to je prostě prima. Za ruce se držíme a není nám zima. Společně si hrajeme, pak si povídáme, máme čas si všichni říct, že se rádi máme. Vánoce mám nejradši,
říkám vám to znovu, to se nikdo nemračí a jsme všichni spolu. Kdybych já byl kouzelník, pošeptal bych z lehínka, ať má na mě pořád čas můj táta i maminka. Matka Krista Pana. Kdo ji šlapal, Matka Krista Pana. Posedlají tam Zlatá Alžběta. Posedlají tam Zlatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Takže děkuji, že jste to s námi vydrželi až do konce. Myslím, že dětem se to nádherně povedlo. Vybylo se vám to, doufám, aspoň tak, jak nám ve škole, když jsme to drželi už tady od října, zpívali jsme si vánoční písničky. Takže dovolte, abych vám popřála, jako pan starosta, krásné, šťastné a spokojené Vánoce a všechno nejlepší do nového roku. Mějte se hezky.